Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 5. dílu Realcraftu, jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu, jestli máte nějaké rady, tipy, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. My začneme, já jsem byl informován, že se pěstuje sugarcane trochu jinak, jako, takže jako víš jak, a ještě jsem si všiml, že obilí pěstuju dobře, ale víš jak, jako, ale ono nějak umírá. Dnešní díl budeme dělat, že půjdeme do té věže a prozkoumáme ji. Tady, no počkej, co jsem pochopil, že to musím dát takhle mezery, člověče, počkej. Jo, shiftem si sbírají ty věci okamžitě, počkej. Takhle, počkej. No, mi to padá. Počkej, takhle. Proč to mám na tom písku? Pro je to jedno, jestli to je na hlině písku nebo co, jako počkej, takže já to dám takhle. Mezery mají být prej, nebo co, jako, takže stejně to pěstuj blbě, tak se smějete, jaký jsem trotl, takže já to chápu, no. Já to pochopím, nebo třeba to má být i takhle, hele člověče, jako. Prej jsem pochopil. Jasně, že to chápu klasicky blbě, takže jsem za trapáka. Už jenom to, jak to pěstuje, trapne. Půjdeme pouze jenom s stříbrným brněním a kalhotama do té věže. Zmlkněte, pitomý vrány! Počkej, jak je ten den? No nevím, můžeme tam zkusit nakouknout teďka. Proč to neroste, pro boha? Jo, počkej, já jsem to tady chtěl rozkopat vlastně ještě. Tady jsem měl plánu dát tu vodu a tak, počkej. Jo, vlastně. Jo, už si vzpomínám. Jenže jsem to chtěl udělat za kamerou a pak jsem si říkal, udělám to, abych jste viděli, jak jsem udělal klasickou farmu, jako. Zatím děláme to, co v normální Minecraftu, což je jako trapný. Trapný. Celý ten let's play je trapný. Tím, jak to hraju blbě. Že ano. Takže tak, takže máme takzvanou farmu. Než to vyroste, dáme si sekiru. A jedem. Podíváme se do té věže a víš jak, jako, to bude celý jako díl o tomhle. Jako některé díly budou jako zasvěcené jedné věci a některé budou mix, no. A příštím díle už by jako v tom šestém měli bychom se ne přestěhovat, ale já rozhodně už bych měl mít železné brnění, člověče, protože už jsem za trapáka, jako. Protože jako já nemám prostě nagrinděny ty věci, no. Takže jdeme, no. OK. Já jsem fakt nehrál Minecraft hrozně dlouho, takže to proto hraju totální poleno. Jsem si nevzal krumpáč, výborný, tak nic, no. No nazdar. Počkej, jde to ostříhat? Nejde to, proboha, je to krocán. Nejde to. Tady je ta věž, v té jedné jsme byli, hle. Ten vlk mě chce zabít. Hej. Hej, proč jde pryč? Asi mě ignoruje. No tam ten frajer v kovovém brnění mi asi ignorovat nebude v tom železném. OK, takže kde je ta věž, ta druhá, ta menší, tady. Pak je na kopci ještě třetí věž. No nazdar, on je ve vzduchu. Jo, tady tahle, pak je ta větší, co jsme byli pro postel, a pak je tady na kopci, tu nevidíte, ještě jedna. Počkej, bude ten vlk mě chtít zabít? Nechce mě zabít. Což je dobře. Co to je za zvuk? Ježiši! Co to je? Pane bože! Teď lituju, že jsem tu šel. Upálil mě nějaký trapák jménem Salamandr. Salamandr mě zabil, To byl nejlepší průzkum ever, jako. Zabil mě nějaký salamandr, kámo. Já jsem si říkal, co to sičí, jako. Víte, co nejlepší, že jsem ztratil tu super helmu, no. To je blbý, no. Aspoň, že tady mám ten krumpáč, takže si natěžím ty kameny. To je blbý, no. Já jsem vám slíbil průzkum věže a hned jsem umřel. To je blbý. To je hodně blbý. Jsem zjistil, že shiftem to sbíráte jak normální Minecraftu. Dáme si nějaký kameny, aby jsme měli meč, jako aspoň. Počkej, dřevěné brnění je nesmysl.
Dřevěné brnění je nesmysl. Ježiši, já jsem tam měl ještě tu kůži u sebe. Hej, tu železo? To ani nevím. To je další železo, člověče. Chci tu věž prozkoumat. Tam ještě jedna taková pekelná věž, nebo co to je jako. Ach jo, to zase dopadlo teďka. Za kameru bych to tady trochu rozkopal jako. Víš jak jako. Potřebuji ty XPčka prostě, ale když vás sundá nějaký frajer z lávy jako, tak co mám dělat jako. Prostě sundal jako. Prostě ten frajer sundal jako. Trapák jako jeden. Já potřebuji klacky, ach jo. Já potřebuji tak klacek nějaký pořádně velký. Ach jo. No jo no, tak půjdeme tam potom. Hodně blbý začátek dílu. Já jsem tam nechal i tu lodičku, že jo, to je blbý. Tak poplujeme dál, protože ta voda tam vedla dál a podíváme se do té pekelné věže, ale tam budou nějakí pekelníci. Já bych rád už měl to železné brnění, ale nemám XPčka. A tam ta farma jaksi jako nevyšla. Víš jak je to. Že jo, to je blbý, to je blbý, to je pěkně pitomý díl tohleto. Fuj, přestaň zúčet! Ah! Fuj! To bylo hnusný. Fuj, teď mám 100 osypky, jako normálně. Klacek si chci udělat trochu klacku. Ještě trochu klacku, prosím tě. Já chci ještě loď udělat, počkej, já si udělám loď, jako pořádnou velkou lodičku. No. No jo no, já jsem jako byl připravený, ale vidíte, jak to dopadlo, jako. S mojí smrtí, no. Zase je tu tma, jako vždycky. Můžu tady jako vypalovat aspoň ty kameny. Já si vezmu co... Co jsem chtěl vyrobit tu? Jo, tohleto. Ještě potřebuju kámen, že ano. Počkej, já si vezmu ten kámen. Uděláme si meč. Teda, meč ne, já jsem chtěl používat tu sekíru, že jo. Jenže oni mě sundali, frajeři. Ještě vypalíme to železo, když už jsem mu vytěžil. To je blbý no, já to pořád nemůžu používat ani ten meč, protože kolik mám atak? 7. Potřebuji XPčka. Půjdeme tam znovu, mám tu loď. A potřebuji prostě XPčka, co mi tady píše, že to byl Afrit nebo co? Počkej, já se podívám tady. Co to bylo za trapáky jako, hele Imp, Afrit. Ježiši, taky pekelní kemo. Co mi ještě otravovalo tam? Tohle, ne, tohle to nebylo, to bylo minulé. Člověče, co to, jo, tohle mě zabilo. Z lávě to bylo, to je blbý, to jsem neviděl, no. To bylo z modu mě zabilo, člověče, to je blbý, no. Já potřebuji XPčka, hrozně moc XPčky, jako nejlépe. Jako ze železa ho získám, ale jako víš, jako tady železo není a půjdeme dál, jako půjdeme zase tou lodičkou. Tam je taková jako věž, jak od Saurona, člověče. OK, já příště tady to se trochu prokopu a možná tam budeme jako prozkoumávat celý ten díl, nevím, ale já nemám torčky, protože oni se vyrábějí pěkně pitomě. Tak roste to tu něco, neroste nic, já jsem nejhorší farmář, úplně nejhorší farmář. Totálně nejhorší farmář, jako. Prostě nevyroste nic, no. Konaně nejhorší farmář na světě. Aspoň vidíte, jak to hraje totální tupec, no. A ještě jsem ztratil tu, jak se to říká, rybarský prut, no. Sami špatný zprávy a šinušky, no. Sami špatný zprávy. Ach jo. Tu lodičku jsem nechal tady, ne? Nikde, ne? Tak to tu aspoň prostě máme. Víte, co je dobrý? Že ta loď je docela rychlá, jako. Ach jo! To je blbý, no. Já jsem si nevzal lopatu. To je vždycky, nevzal jsem si lopatu, nevzal jsem si svůj penis, nevzal jsem si rozum, prostě nic no. Hru za tohle sledovat jako. Nezavidím vám no, tohle sledovat jako. Protože to, taky jako. Tak a víte, jak je ta loď rychlá, člověče? No, jedem. Jedem. Pane. Bože. Ne, já nechci jít pěšky, člověče, to je rychlejší. To je hrůza tohleto. Já to dělám normálně vodní kanály, hele, normálně.
To jsem v životě nedělal Minecraftu tohleto. To dělám poprvé v životě tady tohle, co jsem dělal. Tady je taková věž jako Saurona, člověče. Nevím kde. Tady zastavíme, protože tady můžou být zajímavé věci jako železo. Což se jako vidíš vždycky. Ježiši! No nazdar, zase ten frajer. Já jsem pasti. Musím mu... Já ho musím zabít do hlavy. Do hlavy! Tak nic, no. Pokus číslo 2. Víte, já jsem vám řekl, ukážu vám věž. Ukázal jsem vám velké nic, jako ukázal jsem vám... A nic a ještě jednou nic jsem ukázal. A krot jsem umřel, to je super, no. Tak já tam jdu prostě holý, jako, ale jak tam mám jako jít, když já prostě potřebuji XPčka. A já ty XPčka nemám kde sebrat, jako. Chápeš, ne, jako. Když ty XPčka mám tady, ale musím mít nějaký... Normální Minecraftu to není, a já to chápu, takhle je to RPGčko, ale kde mám prostě vzít XPčka, když mě každý frajer sundá. Úplně každý, jako. To můžu normálně zabít nějaké lidi. To jsem neříkal, to bylo hnusný. Super, no, takže tady zase můžu koupat úplně to samý, člověče, a půjdu zabít normálně něco, jako. No, tak do věže se nepodíváme, podíváme se leda do zadku, jako leda. Šulon jsem si zase dal pryč, člověče. Ach jo, tady můžu zabít toho jaka, a on bude naštvaný, že jo. Počkej, stejně se topí, chudák. Nic mi to nedalo, dalo mi to jenom jeho maso. Počkej, já zabiju tady tuhle, ten nesmysl. No to vadí, nebude. Umřel. Jo no, tak se omlouvám, že tu hru jak totálně lempl a slibil jsem vám běž, tak půjdeme někde jinde, no. Aby se neřekli, že jsem nikde nebyl, jako v tomhle díle. Příštím díle se připravím, už si nagrindím ty XPčka, abych jako už měl to železo. Teda to železné brnění. A nebyl za trapáka. Hraju to prostě blbě, no. Uznávám to. Hraju to jak totální lempl. Ty věci se vůbec nebrání, člověče, ale vůbec, jako. Pane bože, to jsem dopad, tady zabijím tyhle věci, člověče. Těmi dřevěným mečem zabiju leda sebe, jako. Aspoň to proskoumáme, abyste neřekli, že tady se nic neděje, jako. Kromě těch mých hloupých smrtí. Tady jsem ještě nebyl. Takže tak. To rezidenta musím zahrát už, jako. Ach jo, super, já to můžu holýma rukama, hle, počkej, jak Chuck Norris, jako. To je tak blbý, já si prostě musím vždycky, když umřu, tam nechat vybavení základní, jako výžak, a jinak nemám šanci, jako. No. Já si uvařím do toho čaj, než to bude. Už začíná být tma, protože venku už zapadá slunce, což může i tady v Minecraftu už sedít. No, konečně. No, dělej. Seber to. Uděláme si klacky. Opět. Opět, já vím, že vás to nebaví, ale co mám jako dělat, co mám jako dělat, jako. Jsem si udělal plnou klacku jak pitomec. Půjdeme dál. Budu muset zabíjet nevinné ovce, no. Co mám dělat? Nemám nůžky ani. Tolik? Je to mrtvák, no. Ten mě sundá zase. Abych si nemyslel, jaký jsem šéf, když tu zabijím nevinné ovce a krocany. Tady nikdy nikomu neudělali nic, jako. Okej. Okay. Koně, můžeme si to ochočit v nějakém díle. Že jo. Nepůjde, no. Nechce se mnou komunikovat. A já se musím podívat, já jsem to někdy dělal, ale už nevím jak, jako. To jsou pláně, že jo, ty květinový. Já nemám ani ty láhve, že jo, zase. Ani kyberík, super. Jo, můžeme si ochočit koně, aby jsme to nechodili pořád pěšky. Vesnice? Nosný bzučení! Promiňte. Neobjevil jsem nic, to není vesnice. Ten díl se bude jmenovat průzkum okolí, protože jak si jsem... To nic nenašel, jenom uhlí a
Nějaký náhrobek, člověče. Uhlí tady nemůžu sebrat, protože na to nemám suroviny. Studna, nebo co? Počkej, do ní vlezu. Pane bože, nic v ní není, než voda jenom. To je blbý. Počkej, teď jsem se asi dezorientoval prostoru. Super! Bezva! Bezva, pitomče! Pitomče! Ani jsi nevzal krumpáč, pitomečku! Pitomečku! Teď tu budeš hrubat půl dne do toho kamene! Pitomec jsem, totální, ale totální pitomec. Vlezu do studny, kde nic není, a teď tu budu hrubat normálně ten kámen, normálně. Pane bože. Super, no. Utopen ve studni. Tak dělej! Tak dělej už! Dám si sám sobě dislike. Sám sobě si dám dislike. Už po několikáté. Víš, co je nejlepší, že já ani nevím, odkud jsem přišel. Už vím, jak je ten náhrobek. Možná si ani se nebudeme vracet do ukrytu. Ukryjeme se někde jinde. Jestli se tu něco najde a vrátíme se potom. Nebo taky ne, no. Protože mám jako prostě klacky, které si můžu strčit jako víte kam. Vzduch si můžu udělat, ale vzduch si můžu udělat. To je blbost. Zase nějaká pitomá voda. No jo, no. Když mám ty XPčka, jenom tři. Hle, trhlinka. Nějaký podzimní lesy. OK. Slíbil jsem vám věž a místo toho jsem se utopil ve studni. LOL. Nic tu není. Nic tu není. Jsou tu jenom koně. Hej, tam nějaká stavba. Tam se ukryju přes noc. A pak se vrátím a bude konec dílu, no. Musím nějak ty XPčka nahnat za kamerou, protože jako víš, jak jako. Hleme se! Tady se bukry... Ježiši, pane bože, co to je? To má nějaká pevnost. A koně. Co to je? To je nějaké opuštěné pánství? Tady zase bude ta truhla, jestli to je ta stejná struktura. Není, je to jiná. Tu jsem v životě neviděl. Ani to není truhla. Už se stmívá. Opuštěný hrad, nebo co to je. My půjdeme tady do té věže. Jsou tam torčky, super. V nějakém díle bych se přesunul do podobné stavby, člověče. Ale nevím do jaký. Tady jsou všude samý koně, člověče. Heleme se, takže si to můžeme chvíli ukryt, jako. Já to tady jako zadělám. Něčím. Ano. Výborně, pitomče. Nikdo tu nevleze, vůbec tu nikdo nevleze. Pitomče. Torčky tu jsou. Plno torček. To je super. Jestli nějak přežiju tuhle noc, tak můžeme jít do toho podzemí a příštím díle a prozkoumat podzemí. Opět bez železného brnění, protože já vlastně železné brnění nepotřebuju lidi. Já jsem totální boomer a já tam prostě půjdu takhle, hele, prostě. Tam půjdu takhle. Počkej. Tam prostě půjdu takhle a budu tu takhle rupat, prostě tam bude pavouk a já mu dám takhle pěstí. A takhle, chápeš, ne, jako prostě. Já prostě nepotřebuju jako nějaký jako zbraně nebo brnění, tam prostě půjdu na hej a prostě tu všechnu zrubu pro boha. Já jsem něco jak Chuck Norris. Člověče. OK, takže to nějak přežijeme, tuhle noc, protože já stejně nemám, já jsem si udělal plno klacku, já jsem si udělal tolik klacku, jak... Pane bože, to jsou jenom koně. Co je tam té dály? Počkej, já zkusím jít v noci. Ty, já normálně mám strach, jak v reálu. Počkej, já půjdu radši k tomu, té pevnosti. Ono je to docela hororový v noci tady. Výhoda, že jsme na pláních, takže já vidím ty nebezpečné frajery. Co je tam přede mnou?
Co to je, pro boha? Nevím. To je pavouk, že ano? To je pavouk. No nazdar. Mrtvák. Jdeme pryč. To nevím, co to je, ale asi mi to chce zabít. Nevím, to je ten kůň. Hm. Tak nic, no. Já tady prostě poškodím to dřevo. A mrtvák doufajíme nechodí po žebříku, jako já doufám, že ne. Tady totálně to blbě hraju, jako úplně totálně blbě, jako. Přijdu na zpátek, tam vůbec nic nebude vypěstovaný. Vezmeme torčky, konečně. Oni se jako vyrábějí hrozně blbě, člověče, to jsem vám ukázal v nějakém díle, že ano. Oni se blbě vyrábějí, hold, no. Regenerátor mi tady oživí, já si tady ještě vezmu torčky. Takže můžeme prozkoumat nějakou jeskyni, což je super, příštím díle. Jak jsem říkal, holí, jako pavouci tu jsou, to je pěkný. A víte, kde je kraftovací to? Dole, to je taky dobrý. Všechno je prostě dobrý v téhle hře. Když já to prostě hraju, jak totální pitomec. Tady je ukázka toho, jak to hraje totální pitomec. Trotl a to, já to netrolím, já to prostě hraju blbě, no. To je rozdíl. Je to ostuda, no. Nedá se svítit, no. Kdy už bude ráno, člověče? No nazár, on si tam sedí na kraftovacím věci a čeká, až mě zabije, člověče. Super, no. Já to tady demoluju mezi tím. Pane bože, já to hraju tak špatně. A nevím, co si udělám tady, jako musíme přežít noc, no. No nazdar, hm. Pavouk je úplně nadržený, podívej se, jak je na mě nadržený ten pavouk. On by mě normálně projel od hlavy k patě, člověče. Kdyby se na mě pustil, člověče. Máme torčky, ty bych rád, jako kdybych jako je měl na pořád, jako. Nevím, jak použít ty věci z chobotnic, jako. Nemůžeme nic vyrobit, protože nemám vůbec nic, jako. Můžu tady hledat demolovat životní prostředí, to mi jde nejlépe. Holýma rukama. Aspoň se ukrátíme nějak čas, jako. Než jako bude ráno. Aha, jasně. Mhm. Co to je? Ten pavouk je tady už? Pane bože, jak se tu dostal? A to je pavouk, on leze po zdech. Super, no. Mhm. Další špatná zpráva. Ráno bychom se mohli podívat ještě do toho hradu. Možná. Možná příštím díle, možná nikdy. Příštím díle půjdeme do podzemí, nebo půjdu leda někam do prčic. Což bude lepší, jako si myslím. Ten pavouk tu je. On mě chce zabít, že ano. No nejlepší, že to dřevo padá dole. Hm. Takže si tu počkáme, já si udělám střih. Nebo taky ne. Počkej, já to prostě ho pěstí zabiju, toho mrtváka. Ježíš, já jsem drsnej. Já ho prostě umlátím do hlavičky, hele. Sleduj. Já jsem prostě drsnej. No! Dostal jsem žízeň do kopru. To je blbý, no. A ještě nevím, jak to dlouho budu muset být. No nazdar, koni. Vypiju konskou krev a tak se napiju, no. Asi umřu na dehydrataci. Já nic nevidím. Nic nevidím, no. Uděláme skopí jak nějaký primitiv. Já vím, že to nevidíte, ale já jsem dehydratovaný. Sklo, když rozbiju, tak ho prostě rozbiju, že no. To je blbý. Nevím, co teď lidi, jako. Musíme čekat, no. Počkej, já zabiju tu pavouka, já nevím, kde je. Kdy už bude ráno? Co to je, proboha? Co tam pobíhá? Počkej, co tam pobíhá? Já jsem si měl udělat... Co to je za obludu? Nemůžu si udělat kompač, já jsem si udělal tohleto. Ještě to prší, pane bože. Teď nevidíte vůbec nic. Co to je za frajera? Teď jsem to nahitoval. Co to je? Co to je? Zabijím mrtváka nebo toho frajera? Nevím.
A je to nějaká, nějaký pták, nebo co to je? A ono chce se s ním spářit, nebo ho zabít? Nevím. No tak nic no. Jsem tu uvězněn, žíznivý a čekající na ráno. Pane bože, tak se s ním chceš spářit, nebo co? Nevím, no. Tak kdy už bude ráno? Co to je za bytost? Já to nemůžu zazumovat, nemám Optifine. No to je blbý, no. Můžu do toho házet akorát to dřevo, no. Jestli mi nespadne zase na podlahu. To je jediné, co můžu dělat do rána, jako. Tak je takový přibližný plán, co dělat do rána. A pták někam odletěl, to je blbý. Já si to dřevo tady dám, protože jsem totální tupec, jako. Na sklo nejde dát, aha, jasně. To mi mohlo napadnout. Teď se nedostanu ani nahoru, super, bezva. Jsem uvězněn. Já nemám žádnou surovinu, ach jo. To nebyl dobrý nápad tady přežít noc. Je to nudný jak prase a jsou tady sami enemáci, co mě chtějí zabít. A já nemám žádnou surovinu, abych jako se dostal pryč, jako. Už začíná ráno, super, no. Super, no, ten pavuk mi ještě sundá. Což by bylo jako vysvobození a konec dílu. Dojdu na zpátek a konec dílu, člověče, počkej. Nazdar. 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 Nazdárek. Nazdárek, pane pavouku. Co to je za animáka? Nevím, já umřu na dehydrataci. Super. No pojď. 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 Creeper. To je moje konečná. Tak umřu na dehydrataci. To už je jedno, lidi. Počkej, já si dám XPčka. Ježiši! Ježiši! Jak si chci dát ty XPčka ještě než umřu? Počkej, do čeho? Ale no tak! Tak nic no. To byl nejhorší pokus ever jako dneska. Takže jsme tam nechali torčky a to je tak všechno no. Je to nejhorší díl. Ten díl se bude jmenovat Utopen ve studni. Protože jsem se v ní utopil. Příští díle, nevím kam se podíváme, asi do toho hradu nebo do podzemí. A já si konečně už udělám to brnění, protože jako víš jako už je to peklo. Jako. Nevím, kde to seberu, ale víš jako. Takže já děkuji za zhlédnutí tohoto trapného dílu. A počkej, za odběry, komenty, lajky a podporu, jestli máte nějaké rady, tipy, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A teď tak všechno, no lidi, takže počkej, já se podívám, jestli to něco vyrostlo. Musím mít to brnění, abych něco přežil. Neroste nic, jsem nejhorší farmář ever. No jo, no, když se pitomec chce farmaři, tak to takhle dopadne, no. Takže, jak se říkám, naprosto nazdar lidi.